Ahoj, já jsem Manky, já takhle u Simíku a máme tady pokračování univerzity. A jinak pro info, webka není, protože v minulém díle se mi se tak sekala a tak jsem to teďka radši ani nezapínala. Ale hrála jsem a můžete se všimnout, že už jsem zase poslední den semestru, tak uvidíme, jestli jsme se zlepšili nebo ne. Já budu doufat, že jo. Ale uvidíme. Jinak, ještě během toho, tak jsem si tady udělala to, že jsme vlastně mohli mít spolu bydlící. Teďka jsem si nemohla spojnout na slovo. Ale bychom mohli mít spolubydlící, udělala jsem si vlastně tady pro sebe vlastně pokoj. S koupelnou bych měla jakoby jenom sama pro sebe. A nebo tuhle tu holčinu jsme si mohli přidat. Přidala jsem si tohleto klučinu a možná přemýšlím buď na tuhle tu holku nebo na tuhle. Ještě s ní pokecáme, takže jsem to tady tak trochu upravila, zvětšila a pak udělala dva pokoje tady. Doufám, že jim to bude stačit, že nebudou až moc nároční. Teda aspoň budu doufat. Jen to, i když mohla jsem tam mít ještě dát ty poličky, ale kašleme na to. Takže teďka už čekáme na to, než nám šmudlina už nám přišla hezky ze semestru a asi jdeme. No, ale ty by se k sobě hodily tyhle ty dva. A možná bychom ji mohli přijmout, že jo? Tak ještě ne, tak ještě šla, tak tam furt je, sakra. Jestli mi tam teda budou takhle fidlovat každý den, no ježíš Maria. A nebo bych tady mohla mít studující dámu. Sice jo, mohla bych jakoby, přijmout obě dvě. Ale to bych tam musela dát ještě postel. Ne, přijmeme jenom takhle dva. Holku a kluka a my se jdeme ještě učit. Musíme jenom čekat. My zase jdeme na fotbal. Bože, tohle příště už dávat nebudu tu dobrovolnou práci. Ah, to je strašně, vám to zabíjí čas. Naprd. Jak to, že zase mám pětky, chápete to? Chápete to? Takže mi to zase neuznalo. Ah, tak si dám jenom tři předměty. A nic volitelného nechci, jenže furt budu mít ten fotbal blbej. Ale furt nechápu prostě, proč vždycky dostanu ty pětky, přitom tam mám všechno udělaný. Náročné to je. A vidíte, že jsme udělali zase jenom dva předměty, takže nám to uznalo, takže mám 4 z 12 a vy potřebujete 12 předmětů udělat, aby vám vlastně celá vysoká škola skončila. Takže je to velmi náročné. Velmi náročné a ty běž na fotbal. Na blbej fotbal. No. Jinak, co se týče těch spolubydlící, tak vlastně žijou tady s váma. Počkat, přijmula jsem ji nebo ne? Nepřijmula, nevadí. Ona odešla. Tak přijmeme si tuhle tu. Vlastně uděláte jim pokoj pro sebe, budou tam mít svoje věci a budou vám platit jenom nájem. Takže je to fajn. Takové malý přívidělek. No. My asi budeme dělat za 13 hodin, za 14 je. Takže tohle to máme všechno v úterý a ve čtvrtek a jinak máme volný dny, což je fajn. Jo, a budeme dělat, práci. Tak tohle je přesně ta prezentace, která se mi už nikam tady nevejde, že jo? Tak to dáme sem třeba. Nepotřebné slečno, dělej domácí úkol a vykoupej se, protože smrdíš. Vydrhnu se. A ne, teďko nevolej mi. Je zajímavý, že ještě si sem nedal žádný věci. A spí v brýlích. Divné. Začátek semestru. Jupí. No, co jdem jako první? Tohle. Skrocení zlého botnetu. Co je botnet? Radši to nebudu chtít ani vědět. Ale zkrocení tohohle. Budeme dělat domácí úkol, že jo? A doufám, že už se nám to konečně tento semestr podaří vylepšit ty známky, protože už mi to štve, že máme tak blbý známky. Sice nechápu, co na tom dělám tak špatně, když všechno dělám do té školy. Asi jsem moc šprt a oni mi to prostě neuznávají. Nebo nevím. Radši nad tím asi nebudu ani bádat. Takový to sice je teďka fajn, že vlastně nám za 3 hoďky, tak by se mohli dodělat ten úkol. Teďka nevím, který to byl, ten domácí úkol, jedno, něco uděláme.
Aspoň něco. Nevím, no teďka mi tam potřebujeme neplechu a programování. A programováním neplechu máme na 500, to není tak špatný, a programování na 7. Tak snad tento semestr nám vyjde aspoň lépe, budem v to doufat. Možná se asi možná začnu i učit možná víc a hlavně dělat domácí úkoly, když jsem dělala i předtím. Je to takové fakt náročné. Dnešek máme celý den na učení, takže určitě budeme se učit a začneme asi možná těma domácíma úkolama a pak se vrhneme na tu prezentaci, pak na ty počítače a možná bychom mohli zajít i na tu dovednost, jak jsem vám ukazovala vlastně v minulém díle, ale to je až od 9 to začíná, ok. No jo, chlapče, zahraj nám, jde ti to? No, mohlo by to být lepší. Ježišmaraž, já to blbka vždycky neuklidím. Jinak tady vidíte taky vlastně ta prezentace, že je chabá, takže ji musíme opět vylepšit, překontrolovat, takže to je fajn, že takhle řešíte, takže to můžete dělat. Ne, nemůžu jich se stavit, boha. A samozřejmě tady můžete dát i zpětnou vazbu, že vám někdo na to může i něco říct, jestli to je fajn nebo ne. Nevím, no zatím se mi tam, jakože nikdy to nebylo normální, ok. A můžete i procvičovat vlastně prezentování. Potenciální spolubydlící. A chcete mít takovýhle týpka, ten se mi moc nelíbí. Je to nic moc, takže se musíme víc učit. Takže se jdem dělat domácí úkoly a zajdem na tu hodinovou... Jo, ona to ještě dělá. Sorry. A asi někoho přijmu, protože už chci vymazat ten příspěvek domácnosti a zrušit inzerát na spolubydlícím. Je to dost otravné, když vám furt někdo leze do toho baráku. Já si myslím, že i vám by to asi nebylo příjemné. Ježiš, tohle taky fidlabočka. Bože. No nevadí. No tak zase nemáme spolubydlící, tak to ještě rušit nebudem. A zajdem na jednorázovku asi na tu neplechu. Vlastně vám odejde a zase přijde, takže to je úplně super, že se o to nemusíte starat. A jinak asi tohle ještě necháme. A doděláme ten poslední domácí úkol, ještě k tomu, kde máte ten úkol tady. A doděláme to poslední. Aspoň něco stihneme, sice zase hned další den musíme dělat znovu úkoly. Takže napřed a měla bych začít možná dělat i tu prezentaci. Já jsem nebyla na fotbale. To je běž ještě na fotbal. Bože, ten je fakt otravný, lidi, nedávejte si to. Tak, jsme doma a jdem psát. Nevím, no, asi tohle musí být náročný, že vlastně se jenom učíte, nemám to ráda. No jo, fidlovačka. To je aspoň, že jsem nešla na něco uměleckého, sice ona hrála na housle, myslím, že doma. A možná i zpívala, sice nevím teďka, nejsem si jistá. Možná spíš ne. Kámo, běž na tu hodinu, lidi, on mi začne zpívat nějakou serenadu a ona nemůže jít do... Ah, bože. Začal jí vyznávat lásku a ona mi nešla do školy. Bože, naštěstí to stihla. Běž na další hodinu. Jedu. Teďka je fajn, že nám to hezky vyšlo na vlastně na to úterý až. Takže máme spoustu času se učit, takže to snad vylepšíme už. A mohli bychom konečně tuhle tu holku přijmout. Jo. Máme novou spolubydlící. Tak super, co je tohle? Nějaká knížka, nějaký dopis. A ona jako do školy jde, jo, až za 2 hodinky, tak vymažeme ten
inzerát. Už nechceme spolu bydlící. A myslím, že tyhle ty takovýhle... Tyhle ty holčiny jsme ještě neměli, myslím, že. A teďka bych kecala, ale nepřijde mi moc povědomí. Běž do školy. Šup, šup, šup. Šikulka. Vypadá báječně, výborná. Takže už ji dáme asi prezentovat. Ale myslím, že to je jenom do 5 hodin, tak to dáme asi zítra. A dneska uděláme zase opět všechny domácí úkoly. A dáme magii, protože se chceme učit samozřejmě stále. A myslím, že dneska máme, jasný, za 2 hodinky máme opět psát, upravit, opět fotbal, bože. Vůbec už ho netrénuju, divný. No, já se spíš nedivím ani. Co tyhle ty, my už přítelkyně spolu bydly. Přítelkyně. Kdo s ní chodí, tato? Hustý. Asi jo, spíš. Jsi zapomněl klíče, slibuju, že už se to znovu nestane, mám takovou radost, že jste přišla. Ha, to je bocas. Tohle se mi stalo poprvé, že někdo ztratil klíče. Je-li to. Výkon v pořádku. Nebudu se učit. Fotbal bych spát. Sice všichni mi teďka jsou tady vzhůru a ona tady má tu svoji přítelkyni, tak je takový napřed chodit spát, protože mi to nejde rychle, takže jdu se učit opět. A možná bych se mohla i najíst. Teda pokud tady mám ještě jídlo, vypadá to, že jo. Nevím, oni jsou už zrouti. Předtím já jsem si k sobě nastěhovala holku, která strašně ráda vařila. Já jsem tam měla jídla, že jsem to ani nestíhala jíst. Ale. Takže jednu zkoušku už máme úplně superovou, druhou možná už teďka taky. Upravit, vynikající, tak super, už nemusíme. A možná tohle bychom napsali až... Ne, já mám teďka stejně celý den, takže můžu jít spát kdykoliv a pak tyhle ty skřítky dám pryč. Nemám je ráda. Jak to, že jsi smutná, je nějaký svátek, hrozný svátek. No to bylo příšerný. Ale... Taky za dlouho jsem už ani nedělala tu atletiku, to je špatné. Jsem líná, líná, líná. Musíme to napravit. Ježiš, nebrič, píš a běž chrápat. No konečně. Ještě to vylepšíme a bude to eňoňuňo. Vyspí se, tohle je fajn postel, že je fakt rychlá. To jsou takový ty nový, co vlastně jsou teďka v těch univerzitách, takže to je super. Koukneme se na tu semestrální práci. Upravit vynikající chabát, takže chabou vylepšíme. A rovnou dáme pryč ty skřítky, nemám je ráda. Zavázej. A dostanete skoro 3 kilča, takže to je fajn. A zase mi to žere, oni neumí snad vařit. Hrozný. Jo, a musela jsem si zavřít dveře, protože by mi sem všichni chodili na ten záchod, což já nechci, že jo. A mohla bych si taky možná i vyprat. Takže prádlo do pračky. Chvilku jí to teďka bude trvat a mohli bychom zase něco uvařit a konečně se na něco vrhnout. Jo, ještě mám ty domácí úkoly, sakra. Koukneme se během toho ještě na tu semestrální práci, jaká je. Tohle je vynikající, vynikající, super, takže obě dvě můžeme odevzdat. Jo, my jsme to dali do pračky, ale mohli bychom ho taky vypračit, jo. A odevzdáme ty semestrální práce, ne stipendia, odeslat 1 a 2 a ne podávat, dáme třeba salát tohle a mohli bychom jít i přednes závěrečnou prezentaci, sice mohla se najíst, jo, ale dáme to do ledničky, běž to předníst, super. Tam vám odejde pryč. Tamhle. Vždycky, jo, a ještě vám řeknu, co se týče tý, že má on fakt chce někoho zbalit. No, když jste vlastně bylíte na té univerzitě, nebo jakoby na tom, teďka mi to vypadlo, tak je to takový naprd, že vlastně vám tam strašně všechno trvá, než někam dojdete, protože chodíte po tom celém areálu.
Takže většinou jsem chodila pozdě. Nebylo to moc příjemné. Ona furt někam chodí, to je hrozný. Má chvilku klidu, naštěstí nám začne víkend, takže to má naštěstí klid. Takže konečně bychom mohli něco dělat na píce energiáku, jasný. Trochu mu přilákat psa na hřiště, aby reptil proti raž ignorovat psa. Pozoruhodný nováček, to jsem nevěděla, že vlastně z toho fotbalu můžete být i nováček hustý. A dáme si získávání kontaktů. Vidíte, to je pro mě novinka. A kam šla? Já myslela, že budeš jíst? A ne, že budeš. A bože. Tak se chvilku zacvičíme, jo? Když máš plno energie, teoreticky bych jí mohla dát i dveře sem. A ne, ona si to obejde. Chvilku si zaběhá, takže trošku vylepšíme tohle. Studovat fotbalovou stu, jasný, tak to budeme taky dělat. Studovat fotbalovou strategii. Možná by si mohla uběhnout chvilku, no, moc bude dlouho trvat, tak budeš studovat. Aspoň, že umí uklízat. Jediný pozitivní. Jo, takže tahleta se nám už začíná stěžovat, že tady není toho dostatek, jak by si ona představovala, takže jí to jdem trošku upravit. Sice absolutně nevím, co ona má za představy, co by chtěla, ale tak něco jí tam parcnem a třeba se jí to bude líbit nebo ne, že jo. To už není můj problém. Ale typuju, že je to taková ta holka. Dobře, tak to necháme tady. Tady to posunem. Tady počítač má, tak co dělá? A nebo jí to upravíme celý, holka, budeš chrápat jinde. Takhle by to šlo, tohle jí dám, nedám jí to sem, tohle dám pryč. Ok, ještě něco tam chceš? Většinou to hned napíšou, jestli už jsme to změnili nebo ne, a vypadá to, že ne, dobře, tak tam dám ještě něco jiného. Kytku jí dám pryč, tam si dej co chceš a my tam dáme nějaký poličky. Poličky, jaký poličky? Třeba tyhle do hnída, že bys mi to... Ne, to je moc mrňavý. Já bych dala klasiku takovouhle, ale dá mi to do tmavý. Ne, to je ošklivý. Ježíš Maria, není tady něco lepšího? Co tohle? Ježíš, to vypadá taky hrozně. Ha, tohle už by pro k ní sedělo, ale jo, už by k ní sedělo. To už by šlo, slečno? Halo? Nebo jim to ještě rozdělím, pak. Ale udělám asi až pak. Lepší? No, uvidíme. Buď se jí to bude líbit, nebo ne. Huh, můj problém to už nebude. Jupi, takže máme zase ráno a jdeme vařit opět, jako vždy. Oni totiž nic neuvařejí. Na prd. A jasně, ona mi to všechno sežere. Hlavně, že se jí tu nelíbí. Všechno mám, ale radši se půjdu ještě učit. A my se budeme učit se... Na, ne, vyhledat informace, ne. My se budeme učit logiku, myslím, že ji mám, jo, mám ji i tady. Že Mara, kolik lidí tady zase je, přítelkyně spolubydli. Bože, nemůžu si najít nikoho, kdo nemá přítelkyně? To je úplně naprd, jo, takže tohle už se neučím s tím, tak dvojková by mohla jít. Ne, nikam nejdu. Dvojková by už mohla být lepší. Asi se budu muset odstěhovat tak zatím. Tak jo, ona se mi odstěhovala. Asi kvůli tomu, že to mám otevřený. Nevadí, předtím jsem tam bydlela já, že jo. Ale to už není můj problém. A vypadá to, že si budu muset asi objednat ty léky, takže objednat si léky. Stačí mi dva, že jo. Vzít si lék. Ok, ona vyšla i na záchod, dobře.
A vydrhnu, to jsem, jo, to nechci, já se chci vydrhnout magie, vydrhnout se a učit se atletiku. A možná by se mohli dát i tu neplechu, tu jsme se ještě neučili. A kolik tam máš? Uděláš pětkovou? Neuděláš, nevadí. Teď už to vypadá nadějně, nebo všechno mám, takže doufám, že to nebude F-ko, co dostanu. Protože to se mi líbit nebude a naštvu se a hrát to nebudu. Zkusíme dvojkovou neplechu. Ok, aspoň něco se učíme. Ale je to takový naprd, že prostě nemůžu tam mít něco lepšího. Ahoj, tati. A na tačku by se mohli vybit to. Neplecha. Co je to za skvrnu by se mohli dát, že jo? Lhát o kariéře. Vy si s tím pokecat, šup, šup. A nabarat k nahému pobíhání. Běž zase na fotbal, bože. Jak jako, že se furt zhoršuju? To je hrozný. Si fakt musím dělat tohleto. A to je takový naprd, naprd, naprd. Že potřebuju atletiku zlepšit. Aspoň o ten jeden. Tohle je podle mě ten horší než ta škola. OK, jednu atletiku máme za sebou, teďka jsem jí tam dala tu logiku, to máme začátek taky, takže to je takový, proč zrovna já? Ne, je to na prd. A už nám za chvilku zestárne do dospělé. Vlastně tam můžete studovat vlastně celý život, já jsem asi měla zestárnout za 4 dny a furt jsem byla na vysoký. Každý to má jinak. Dobrý, pátá úroveň, tak teď už by se mi to mohlo pomalu zase zvedat, ne? Ne, opravdu? A škoda. Jdem se na chvilku schrupnout, pak budeme jíst. Opět, ano. A opět budeme se učit. Je to otravné, já vím. A mohla bychom se zase učit už zase experimentovat. Já potřebuju ten lék, nebo ten lektvar na tu... Na to, abych si vlastně doplněla všechny tyhle ty věci, protože to je bombastický a možná bych to všechno stíhala. Ježiš, ona je furt nemocná, bože. Proč? To nepomáhá. Tak hezky buď. Já si tady budu hezky takhle. OK. Hrozný svátky to jsou. A oho, máme zimu. Jajajaj. Nevadí. Neplnění potřeb. Oh, máme to. Já chci vytvořit lék. Teda lektvar. Jablko. Já nemám jablko. No nevadí. Nem něco programovat. Vytvořit třeba virus a koupíme si ty balíčky na ovoce. A třeba by tam mohlo být jablko. Jo, a máme tady stany. Ty nechci. Ovoce pro začátečníky, no jasný. Blinky to nechci. Kouzelné rostliny to taky nechci. Chci jenom tohle. Tyhle ty dvě. Buď to tam bude, nebo ne. Když ne, jsme v háji. Lidi, máme jablko. Máme jablko. Jdeme lektvar dělat. A já si rovnou asi jablko i zasadím, abych vlastně měla furt zásobu jablek. K tomu je fakt dobrý jabko, jinak něčemu asi nevím, že by bylo dobrý. Jo, rovnou to slít do lahviček, tohle rovnou zalijem a dneska nejdeme spát. A tohle bych si mohla nahradit, jo. Ah, to je tak krásný pocit. A rovnou já bych si mohla i něco vlastně udělat. Začít si nevytvořit mobilní aplikaci. Ne, my budeme dělat jenom virusy. OK lidi, tak já fakt už nevím. Cčko, zase Fko, B+. Jsem v podmínce, super. Ale už máme lepší, ne, máme horší průměr do háje. No, nevím. Špatné.
Ne, dám je to ještě jednou, já to dám. Ale pro dnešek to bude asi vše. Prostě je to marné. Jsem v podmínce, ale už máme 6 z 12, jo, už jsme se pokročili. Já zkusím jeden semestr uhrát sama a něco, nevím, nějak to vylepšit. Sice nevím jak, ale budu to zkoušet a uvidíme do dalšího dílu, jak to dopadne. Takže se mějte, určitě když budete vědět, tak určitě napište do komentářů, co dělám blbě. Přitom nevím, co dělám blbě, ale uvidíme. Mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa, takže čus.